You're a troublemaker. You're a troublemaker. You ain't nothing but a troublemaker, girl. Čau všichni, já vás u tohleto videa. Dneska tady mám Sáru. Čau. Ptali jste se, kdy bude video s ním, takže už jste se dočkali. Tohle video bude speciál za 500 odběratelů a je to úplně neskutečný. Já na to kašlu. Tohle video jsme viděli u jednoho zahraničního youtubera a protože není vůbec známý, není častý, ještě to nikdo z Česka nenatočil, takže to bude celkem hustý. Jo. Já si myslím, že nemusím říkat, o čem to bude, to pochopíte nějak během toho. Čau všichni, já vás vítám u tohohle videa a dneska tady mám Sáru. Čau se říká. Čau. Tohle video bude speciál za 500 odběratelů. Tohle je speciál za 500 odběratelů. Čau všichni, já vás vítám u tohohle videa, dneska tady mám Sáru. To bylo vlastně moc rychlý, takže no. Tohle video jsme viděli. Tohle video, počkej, jak se to jmenuje? Já to říkám, nebudu. Tak. Ještě tam děláš takový to. To už nedělám, ne? Počkej, jdeme na to. Ale 10% baterky. Tenhle jeden se mi líbí. Počkej, jak to tam dělám, on ale jede rychle. Přijde, strašně bolí. Nekoukejte na nás, nás to zvolňuje. Prosím, nekoukej na nás. Tohle jste první video, všechno, já doufám, že vám... To se opravdu ukrátě asi, počkej. Tohle jste první video, všechno, já doufám, že se vám video líbilo. A čau. Ty krása. Mějte to celkem vtipný. Že já nenávidím, když někdo říká čau a říkám to sama.